Svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila. Vítám vás, přátelé, při sledování dalšího dílu našeho pravidelného internetového seriálu Každý den naděje. V čem je ta naděje? V čem dnes bude ta naděje? Naděje bude v tom, že jeho manželka se připravila a že může začít svatba Beránkova. Do té doby nemůže začít svatba. Slyšíte to dobře? Svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila. Vítám dnes znovu Milana Foltu, ahoj, přítele a bratra v Kristu. A budeme dnes mluvit o tom, že svatba je připravena, ale manželka není připravena, proto se zatím nemůže konat pánova svatba. V Biblii máme ten príbeh o manželke, ktorá sa pripravila a máme tam o neveste. Nevesta volá príď. Nevesta sa musí zjednotiť s Duchom Svätým. Nevesta je telo Kristovo, sa musí zjednotiť s Duchom Svätým a volať, Pane Ježiši Kriste, príď, povolávať príchod Ježiše Krista. Pořád je totiž o nový život. Ona povolává nový život do těla Kristova, protože ten nový život, to je ten život evangelizace, to je ten život, kterým voláme hříšníky k svatosti. A tam je napsáno v tom 19. verši, já bych to přečetl možná úplně přesně, jak to tu je napsáno, v 19. verši zjevení je napsáno, haleluja, Pán náš všemohoucí Bůh se ujal králování. Radujme se a jásejme, a vzdejme mu slávu, neboť nadešla Beránkova svatba a jeho manželka se připravila. V řeckém originále je slovo gyné. To gyné znamená manželka, choď nebo žena. Není tam bride, není tam nevěsta, to znamená nevěsta není připravená k tomu, aby byla svatba, protože součástí té svatby je ohromné množství těch, kteří jsou zrozeni do Božího království. Ale ve zjevení je také napsáno, a já vám to přečtu, protože to je zajímavá pasáž, kde je napsáno, že hle, potom jsem spatřil veliký zástup, který by nikdo nemohl sečíst ze všech národů a pokolení a lidí i jazyků. Čtu ze 7. kapitoly zjevení od 9. verše. Jak stojí před trůnem a před obličejem Beránka oblečení do bílých rouch a v rukou měli palmové ratolesti a hlasitě volali. Spasení náleží našemu Bohu, sedícímu na trůnu a Beránkovi. A všichni andělé stáli okolo starců trůnu i těch čtyř bytostí a padli před trůnem na tváře a klaněli se Bohu ze slovy Amen, chvála a sláva, moudrost a díku činění, čest a moc i síla našemu Bohu, na věky věků. Amen. Jeden z těch starců pak promluvil a řekl mi, kdo jsou ti oblečení do bílých rouch a odkud přišli. A řekl jsem mu, Pane, ty to víš. A on mi řekl, to jsou ti, kteří přišli z velikého soužení a vyprali svá loucha a vybílili je v krvi Beránkova. Roucha se bílí a perou v krvi Beránkově taky ve velkém soužení. A tak jsem chtěl říct, že nevěsta se má připravit a má vyprat svá roucha, protože má se z ní stát manželka, která rodí děti do království. My máme takovou píseň, svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila. Můžete si ji zaspívat s námi, možná po dnešním díle, možná víckrát za celý ten seriál, protože je to velmi aktuální téma. Jestli ještě nejste manželka Kristova, tak začněte povolávat děti do království skrze krev Ježíše Krista, aby ještě mnoho synů a dcer mohlo přijít do království Ježíše Krista, aby mohla začít svatba Beránkova, protože teprve, když bude připravena manželka,
a porodí mu děti do království, tak teprve začne ta svatba. Svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila. Svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila. Svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila. Svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila. Bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě bílý bělosklouzí šat. Bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě bílý bělosklouzí šat. Bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě bílý bělosklouzí šat. Bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě bílý bělosklouzí šat. Zářivě bílý bělosklouzí šat, z čistého kmentu utkaný. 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 Tím šatem čistým zářivým jsou všichni, které zachránila. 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 Svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila. Svatba je připravena, král přichází, jeho manželka se připravila.